Tak a teď tady máme opět jednu specialitu, kterou už jsme několikrát hráli, není to zase taková novinka, ale skutečně nás baví. Je to improvizace, které říkáme Shakespeare pospátku. A funguje tak, že se začíná, když si vezmete shakespeareovské drama, tak máte něco, co bychom mohli nazvat expozice, pak tam máme něco, co bychom mohli nazvat láska, pak tam máme něco, co bychom nazvali intrika, konflikt a tragédie na konci. A my to převrátíme, my začneme tou tragédií, potom přejdeme k tomu konfliktu, potom k té zápletce, k lásce a celé to vysvětlíme na konci tou expozicí. Já se vás ptám, na jaké pěkné dvouslovné téma byste to chtěli vidět? Ježíšku v distribuční skladce přesunul. Děkuju, že jste se sám hned skorigoval, že vám to došlo. Takže něco jiného? Ztracená myšlenka. Ztracená myšlenka, dobře. Něco konkurenčního ještě? Ztracené melomby. Ale na shakespeareovské drama to zní dobře. Ztracené melomby. A my začínáme hned s tragédií, jenom připomínám tedy tragédie. A tam máme něco, co bychom nazvali konflikt, zápletka, láska, expozice, to budeme končit. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Ha ha ha!
Zavolám ho zpátky. Viděl jsem ho, jak uniká a schovává se do hradního příkopu. Raději počkáme za dveřmi. Pojď, sily opravdový muž a šlechtic. Pohlédni do tváře toho, kterého jsi připravil o všechno. Co to mele, že já tu zůstanu? No uvidíme na konci. Tak je konflikt a teď je něco, co bychom mohli nazvat intrika, takže pojďme domů přejít k intrice, co jsem zvědavý, kde se nám ty balony opět objeví. 3, 2, 1 a... Za to, co řekl Ulrice, musíš aspoň zmrzač. Každý znovu lidka. A už se nikdy neposadí na svého koně. Ale daleko neutek. Dobrá, půjdu za ním do zahrady. A řeknu mu, že ho tady Ulrika čeká. To bude dost krátká třetí část. Plánujem tam ještě něco. Ta zahrada tak nádherně voní. Slyším ho dole pod okny. Pšt! Doslechneme si, co řekne Ulrice. Pak on naříznou. I sténa. Ulriko. Víš, je tu jedna záležitost. Jde o ty melouny. To by tak. Jsou příliš velké. Jsou příliš velké pro naše lásku. Ty melouny musí pryč. Nenecháme ho to učinit! Neznám bratra! Věř a pozvi ho do svatyně. Tam se s ním vypořádám. Ulriko, zmiz. Bratře. Povídej. Bavil jsem se svými bratry o tobě. Ano, o cokoliv. Potřebuješ trochu povznést své duchovní já. Připravili jsme ti takový malý seminář ve svatyni. Běž tam. Neboj se, bratře, jsme přece bratři. Tobě se nic nemůže stát. Jsi z nás nejmladší. Že je Bůh nade mnou dosáhl pomsty. Tak. A to je láska. Hej, tragédie, konflikt, intrika, teď je láska. 3, 2, 1
Už dobrý. Vnitřní monolog. Kdybych získal tu dívku, získal bych i melony. Získal bych i zlato, byl bych bohatý, sehnal bych si lepší dívku. Vnitřní monolog. Kdybych našel to zlato, nemusel bych tady už dál tvrdnout. Jak už jsem řekl předtím, znám se s knězem, jsem šlechtic. Von Eyck. Zde je má kuženková rukavice. Ty rády právě. Já musím zasáhnout, tady ta část má být po lásce. Teď já si mu dostávám. Ten dopis je milostný. Tolik nám jde, čekáme, co si Ulrika zvolí. Jejich city nejsou pravé. Moje je moje. Takže jsme tady čtyři. Ach ty bratři, jsou tak stejní, že nevím, kterého si mám vybrat. To já říkám pořád. Bude nějaká láska ještě. Ulriko, já tě miluji! Teď jsi její bratr. Nejste. My všichni čtyři jsme bratři. A všichni ji milujeme. Já. Dala jsem dopis od... Nejmladšího. Nečti ten dopis, dej jsou básně. On mě však plakává do zahrady. Mysli na mou koženkovou rukavici. Dopis. Rukavice, mám rukavice, mám na mě. Zlato, zlato, mám. Neboj se nás. Ne. Beru melony. Ona nás opustí i s melony. Tak teď, když vidím tady tu čas. Já se skoro bojím říct, že teďka přijde expozice, protože jestli si vzpomenete třeba na Žila Verna, to bylo dobrých 300 stran. Nevím, jestli to byl kapra, jo? Dobře, pojďme zkusit expozici a modleme se, aby se nám příběh uzavřel. 3, 2, 1. Bratři, sejdeme se k této štědrovečerní večeři. Tady s panem knězem, který neměl kde být. A doufám, že mě brzy povýší na biskupa. Bratři, pojďme náš vánoční stůl posunout trochu víc k oknu. Je z okna vidět do zahrady. Jaká si dívka tam pobíhá. A jaká si zvláštní zelenina kolem ní. A to je zrcadlo. Je to trochu změna situace, ta dívka v zahradě, ale slibme si, že nás to nerozbratří. Nikdy. Já už jsem tam slíbil. Jeli to... Kupi to! Melouně! Platí to! Ale něco mi říká, že se to ještě zašmudrí.